Dnes podniknem práci jen tak pro radost do uši. Jedna importní firma dováží spoustu druhů luxusního zboží z celého světa. Zrovna včera jim přivezla další loď zboží do přístavu a já mám na některé položky v jejich seznamu zálus. Co tak extra mají, co my nemůžeme mít, pane? Už dlouho jsem nekouřil opravdu dobré doutníky a oni jich mají skoro tunu. Doutníky? Ano, doutníky. Co je na tom divnýho? Zákazníci v našich nočních podnicích mají o luxusní kvalitní doutníky zájem. Přitom jsou tak drahé a špatně se schání. Když získáme nákladák plný těch nejlepších doutníků, je to skoro tolik peněz, jako kdybyste udělali banku. Co? Ech jo. Prostě mi přivezte ten nákladák. Pauli vám řekne, co a jak. OK, takže věc se má tak... Pauli, o co sakra jde? Jak to mám sakra vědět, Tome? Máme prostě lohnout nákladák plnej drahých doutníků. Don pro ně má odbyt a vydělá na tom, takže když je chce, tak je bude mít. Vypadá to jak práce pro nějaký zlodějíčky nebo jako pěkná levota. Na to se vykašli, Tome. Doutníky, který musíme ukrást, jsou složeny v bednách přístavu, v jedný z hal. My je potřebujeme dostat na nákladák a pak s ním odjet z přístavu. Nejdřív se ale musíme dostat dovnitř. No to uděláme jak? V přístavu teď má ještě silnější stráž než za Morela. Přesně. Násilí není na místě. Musíme se tam dostat pěkně v klídku. Ukradneme nějaký z nákladňáků, který pendlují mezi přístavem a skladištěm ve městě. Ty auta mají na sobě nápis Atlantic Import. Počkáme si, až nějaký vyjede z přístavu, budeme ho sledovat a někde na klidném místě daleko od poldů mu zatarasíme cestu. Vystřelíme do vzduchu a až vyleze, musíme mu sebrat jeho papíry, aby s nima pustili jednoho z nás do přístavu. To toho chudáka zabijem? Ne, bejvaj to poserové, stačí, když mu ji natáhneš a dá ti všechno, co má. Do přístavu s tím nákladňákem pojedeš ty, Tome. Tam naložíš bedny s doutníkama a odvezeš je na domluvené místo. Já si to sám naložím, odvezu a pak asi vykouřím. A co jako budete dělat vy? My budeme čekat kousek od přístavu na předem smluveném místě. Kdyby tě tam někdo pronásledoval, postaráme se o něj. Ty potom dovezeš auto do našeho překladiště. No, to je paráda. Jak ty bedny poznám? Budou mít na sobě nápis Scorsese Import Export. A to domluvené místo? Tam teď pojedeme a já ti ho ukážu. Jo, nejdřív zajedeme tam a pak pro ten nákladák. Tak jdem na to. Ahoj, chlapci, tak co to bude? Tomu vydej nějakou pistoli a pálku a nám dva Thompsony. Okej. Díky. Díky, Vincenzo. Nazdar, hoši, mám tady pro vás něco drobek většího. Cadillac. Jo, ten se mi líbí. Vypadá slušně. Takhle se do něj dostanete. Jo, to zvládnem. Děkujeme, Alfe. Ty peště jasná. Není záč.
Hele, když už jsme tady takhle spolu, chtěl jsem se vás na něco zeptat. Co pak máš na srdci? Ale dostal jsem takový nápad. Nechtěli byste se mnou jít do jednoho kšeftu? A co je to za kšeft? No, je to velký kšeft. Sám bych to nezvládnul a vy jste mi dobrý kámoši, známe se, rozumíte? A co Salieri, ten o tom ví? Ne, ten o tom neví a ani nemusí. Pro jednou bych ho z toho vynechal, ten už má peněz dost. A co je to za kšeft? Vyhlídl jsem si jednu takovou banku. Cože? V klidu, uklidněte se, je to v pohodě. Ta banka není moc dobře zabezpečená, je to jen taková malá bančička. Ale na konci měsíce mají v trezoru spoustu peněz. Byli bychom docela bohatí, kdyby se to povedlo. A nebo mrtví. Poslouchej, o co ti sakrade? Veď my už jsme bohatí. Hovno, nemáme se špatně, ale rozhodně nejsme bohatí. Salieri není špatný, ale aspoň jednou bych chtěl mít ze své práce zaslouženou odměnu a nejenom nějaký zasraný podíl. A co ty jsem si jistý, jestli to je dobrý návrh. Do tohohle já nepůjdu. Rodina pro mě hodně znamená a tohle je skoro jako zrada. Dobře, asi máte pravdu. Kašlu na to, jenom jsem se ptal. Zapomeňte na to. Dobře. Okej, myslím, že je čas. Já se jdu připravit. Zlomte vás. Za chvíli jsem tady. Tome, jedeme k přístavu. Počkáme na nějaký nákladňák a budeme ho sledovat. Na vhodném místě mu vjeď do cesty a vezmeme si, co potřebuje.
pozdě. Pořád půjdeš je. Pak, co se tady poflachuješ? Dnes se nám hodí každá ruka. Potřebuju, abys odnes tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Já si teď odskočím, až se vrátím, ať je to hotový. Ano, pane. Jistě, pane. Ale je to tady naházený jak odpadky. Thank you.
Pane, někdo vás tu scháněl. Chlapi tam u vlaku vás potřebují, mají tam nějaký problém, ne? To jsem si mohl myslet. Jak tu nejsem, všichni se hned vlákají. Jedeme.
Dneska to byla fakt paráda. Zatímco vy dva jste se flákali, já jsem přinosil aspoň tunu beden a všude okolo přitom byla spousta chlápků s bouchačkou. Někdo to udělat musel a ty seš z nás nejmladší. Sam má dobrý nápady. Je tak sám. Takže příště vám na to seru, kamaráde. Ten nákladák budeš ukládat ty. Já už na žádnou z těch beden ani nesám. No to se ještě uvidí. Výborně, dokázali jsme to. Tak se podíváme, co jsme to dovezli za zázrak, ne? Jasně. Doufám, že se to cestou nějak nepomlátilo. A sakra, pár se jich vysypalo a dutíky jsou na maďaru. No ale není to zas tak hrozný. Tady se jedna jenom převrátila, taky narovnáme. A do prdele, to se mi moc nepovedlo. Co tam pro boha vyvádíš? Co, no, malinko jsem to tady rozsypal, nic hroznýho. Hele, krabička, co pak v ní asi bude? A do prdele. Tome, tohle mi nebudeš věřit. Co? Co je v té krabičce? A safra, myslíš si, že to je to, co si myslím já? No jako doutníky to nevypadá. A na krystalovej cukr je to zase moc velký. Řekl bych tomu, že to jsou diamanty. A není to jenom bižuterie. Víš, že ty doutníky vyměňujou za zrcátka, korálky a kvíle pičoviny a tohle jim náhodou zbylo? Tohle jsou, Tome, diamanty. A jejich sakra moc.
Já jsem věděl, že by Salieri jen tak neriskoval kvůli blbým doutníkům. No, vypadá to, že jsi měl pravdu. Co budem dělat? Necháme si je. Cože? Myslíš, že by nám tohle prošlo? No, mohli bychom říct, že jsme nějaký bedny ztratili při honičce, nebo... Ani na to nemysli, ty vole, to je pěkná blbost. Vrať to tam, kde jsi našel. Já chci skončit s dírou v čele. No, a co kdyby jsme si každej vzali jeden nebo dva? Myslíš, že ví, kolik jich tam mělo být? Pauli... Okej, už je dávám zpátky. Ale co když o nich Salieri vůbec neví? Myslím, že můžeme zjistit úplně jednoduše, jestli o tom ví nebo ne. Jak? Hele, sam už ho sem veze. Oťukneme si ho. Výborně, chlapci. Dokázali jste to, čeká vás. Zasloužená odměna. Jedna bedna se rozbila, ale to nic. Hlavně, že ty zadní jsou v pořádku. Výborně. Máme ty bedny vyložit, rozdělat a doutníky dát do skladiště? Ne, ještě ne. A proč vy? Já na to někoho zavolám. Přece nejste moji skladníci, ne? Teď si běžte pěkně odpočinout, chlapci. Výborně, chlapci. Pauli, zítra se u tebe stavím a domluvíme se na tom kšeftu, okej? Tak dobře.